Pojďme si povědět 3 příběhy lidí, ze kterých vás bude jenom mrazit. První je youtuber, který vystřílel školu, pojďme se na to podívat. Jedná se o Eliota Rogera, který za sebou zanechal 23. května 2014 6 mrtvých a 14 zraněných. Eliot se v dětství potýkal s psychickými problémy a sociálními obtížemi. Trpěl například poruchou autistického spektra a depresemi. Útok začal v Eliotově bytě, kde zabil 3 své spolubydlící. Krvavé skvrny později nalezené na chodbě domu naznačují, že Eliot napadl jednu nebo více svých obětí už při vstupu do bytu. Po pobodání si koupil v kavárně kávu. Poté nahrál video Retribution na YouTube a odeslal e-mail s manifestem svému terapeutovi. Terapeut nezaváhal a ihned zavolal jeho matce, která poté, co našla video na Eliotově kanále na YouTube, zavolala policii. Během toho Eliot jel k nedaleké dívčí koleji, kde se pokusil dostat dovnitř. Neuspěl a místo toho postřelil a bohužel byl 2 studentky, které stály venku u koleje. Vlezl zpět do auta a pokračoval. Střílel chodce a některé srazil svým vozidlem, čímž zranil několik lidí. Také se dostal do přestřelky s policií, která už na místo dorazila. Útok skončil, když Eliot narazil své auto do zaparkovaného vozidla a byl nalezen mrtvý uvnitř s prostřelenou hlavou. Předpokládá se, že spáchal sebevraždu. Motivace Eliota Rogera byla založena na hluboce zakořeněné nenávisti vůči ženám a pocitu odmítnutí. Zanechal za sebou takzvaný manifest a sérii zneklidňujících internetových videí. Druhým je uřízlý obě ruce a potom ji nechal umírat v lese. Ona přežila, takže si pojďme povědět její příběh. Mary Vincent byla tehdy 15letá dívka. Dne 29. září 1978 se rozhodla autostopovat. Zastavil ji Lawrence Singleton. Už během cesty ho začala Mary podezřívat, když začal záměrně jezdit v protisměru. Nakonec se pokusila utéct, ale Singleton ji srazil do bezvědomí kladivem dřív, než se jí to podařilo. Když nabyla vědomí, Singleton ji svázal a násilně silnil. Poté ji sekerou usekl obě předloktí, schodili z útesu a odjel, čímž ji nechal zem. Nicméně Mary se podařilo pád přežít a vylézt zpět na útes i přesto, že přišla o ruce. Namáčela si pahýly předloktí do bahna a držela je, aby zpomalila krvácení. Po téměř 5 kilometrech plahočení po dálnici se jí podařilo získat pozornost dvojice, která jí pomohla získat lékařskou pomoc. Lawrence Singleton byl brzy dopaden a obviněn z pokusu vraždu. Byl odsouzen k 14 letům vězení. Po propuštění žil v komunitě, kde vzbuzoval silný veřejný odpor. V roce 1997 byl ale opět zatčen za další zločin a tentokrát odsouzen za vraždu. Zemřel v roce 2001 ve vězení. Mary Vincent se stala hlasitou obhájkyní práv obětí a bojovala za spravedlivější soudy. Případ upozornil na závažnost a důsledky násilí vůči ženám a bojoval proti nespravedlnosti v soudním systému. A poslední, snědl svého přítele a vše je natočené na video. Luca Rocco Magnotta měl problémové dětství a mládí, včetně konfliktu s rodinou a problémů se zákonem. Proslul také svou snahou stát se internetovou celebritou a získat pozornost médií. V květnu 2012 byl Magnotta obviněn z brutální vraždy čínského studenta Lin Yuna. Byl totiž zavražděn v Magnotově bytě v Montrealu v Kanadě. Zločin byl natočen na video a posléze byl rozšířen na internetu. Video zobrazovalo zhohavení těla, následované činy kanibalismu a sadismu. Po spáchání zločinu uprchl Magnotta z Kanady. Kanadská policie vyhlásila celosvětové pátrání a záhy byl zařazen na seznam nejhledanějších osob Interpolu. Bylo odhaleno, že Magnotta byl posedlý internetovými diskuzními fóry a měl sklony k manipulaci a přetvářce své identity. Po několika dnech skrývání se Magnottu podařilo v červnu 2012 v Berlíně v Německu zatknout. Zatčení proběhlo díky tipu, který poslal anonymní divák dokumentárního pořadu s názvem The Hunt for Luca Magnotta. Byl zatčen v internetové kavárně při prohlížení vlastních zpráv a fotografií na internetu. Byl vydán do Kanady, kde čelil soudnímu procesu. Při soudu se obhajoval duševní chorobou a tvrdil, že nebyl příčetný ve chvíli spáchání zločinu. Nicméně porota jej shledala vinným z vraždy, poškození lidských ostatků, obtěžování, poškození zvířat, výtržnictví a šíření nechutných materiálů. Byl dokonce spojen i s videí, které se šířily na internetu, kde koťátka. Ten 20. prosince 2014 byl uznán vinným a odsouzen k doživotnímu vězení bez možnosti podmínečného propuštění. Trest byl odůvodněn brutálností a chladnokrevností spáchaných činů. Doufám, že se vám takovýhle typ videí líbí, jestli ano, nezapomeňte hodit like, abych věděla, že to mám natáčet i dále. Pa, pa.